Jo, co když zavosí tam dnešního videa, tohle je rychlý update včerejšího videa, kdy údajně haly nás zatkli za vlastně držení omamných látek a prodej. Teď už tady máme přímo potvrzený, že šlo vlastně o Obvinili 25-ročného Jana Eš obzvlášť závažného zločinu nedovolené výroby, nechávání obchodování s omamnými látkami. Momentálně mu vlastně hrozí 15 let, ale těch 15 let to má pouze na začátku toho, když ho obvinili. Jo? takže to může ještě přibývat, protože je to dobrý začátek a Bůh ví, co všechno na něho ještě vytáhnou. Bůh ví, jestli tam budou nějaký svědci, Bůh ví, kdo bude vypovídat. Tím víc bude lidí vypovídat, tím větší může být trest. Jo? Jde o to, vlastně, co mu všechno napaře u toho soudu. z ty fotky už jsme viděli. Dokonce je youtuber o tom dneska už napsal, že už je to přímo taky potvrzený. Já už jsem na to taky dneska koukal, akorát nejsem stihl přijet domů tak jsem o tom tak brzo nestihl něco udělat. Takže to je to jenom takový rychlej update, tady to vlastně celý píšou, tady, tady je můj TikTok nám ty youtuberovi To je dost nepříjemná situace a uvidíme, jak to bude pokračovat dál, kolik mu teda napařej a na jak dlouho tam vlastně půjde. Šlo tam o dost závažné látky, jde tam vlastně přeprodej, jo, jde tam výroba, což je taky jako dost závažná věc. Dejme tomu, že na tom začátku, když se podíváme, tak tady vlastně psali, mladíkovi hrozí 10 až 15 let, a tady ho obvinili. Vlastně tady je problém, jaký tam bylo množství. První látka měla 669 běžných látek, a druhá látka měla 250 běžných jakoby dávek. Mě přechovával, dělil, prodával, nakupoval, spoustu dalších věcí, které mu vlastně potom můžou ten trest akorát i navýšit. Teď, on to má vlastně základ 15 let a bůh ví, jestli se to může vyšplhat i na 20, 30 let klidně, protože vím, že na Slovensku někoho zavřeli snad na 20 let za to, že měl vlastně mastičku z konopí, takže uvidíme, jak to bude. Jenom takový rychlej update, takže bů, tady tohle situace bude ještě hodně zajímavá a teď on už se může jenom modlit, aby dostal co nejmenší trest a Teď jde o to, jestli bude spolupracovat s policií nebo nebude. To taky hodně závisí vlastně délka toho trestu, když budete spolupracovat, OK. Zase nevím, jak je to na Slovensku s trestama, jo. Jestli ještě nikdy nebyl trestaný, jestli nemá žádný přestupky, jo, prostě je kompletně čistej. tak je možný, že kvůli tomu dostane ten trest nižší. Jenže všichni víme, že za vlastně tady výrobu, přeprodávání, a takhle celkově těchto z těch látek, tak jsou tresty opravdu, ale opravdu velikánský. No, my se necháme překvapit, jak se celá situace vyvine a uvidíme. Napište mi do komentářů, co si o to myslíte.